vám Michal z toho tři branky, hosté si ujeli vedení. Hezky! Vyštění! Ty králu, to
kartu, pak tak se to bude vyhodit. Dobrý balón. Jo! Děláš prdel! Hej! Zadá, ubývají! Soupeřem velice těžký, který vede s přehledem tabulku divize naší skupiny s Meteorem jsme nakonec prohráli pouze o gól, tedy 2-3.